boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la. Namaste, tady je Rajneesh. Já vás pěkně vítám u výkladu Obsáhlý pohled na jednu otázku. No a tento výklad skutečně bude o různých pohledech na vaši záležitost, kterou teď nyní řešíte. A já jsem si tady připravil několik karet. Samozřejmě vidíte tady padlé anděle, vidíte tady anděle Hvězdného Avalonu, Grožňanské mystérium. Jsou to všechno mé výtvory. Tyto dvě sady lze koupit na The Gamecrafter, Grožňanské mystérium pouze na seminářích, které se budou otevírat příští rok opět. No a mám tady také tarot keltských draků. Jsem připravený na použití automatické kresby. No a já jsem si právě říkal, že abych se trošičku zaměřil na tu jednu otázku, možná bychom se měli zeptat karet, o jakou otázku se v tomto případě bude jednat, kam vás to má tou pozorností zavést. Takže já tady vezmu padlé anděle a vytáhnu jednoho a podíváme se tady do skript. Mimochodem, když si objednáte tyto karty na The Gamecraft, dostanete ke stažení dva e-booky a tohle jsou v podstatě ty dva e-booky vytisknuté. No a my se podíváme do těch skript na tu otázku. Takže jaká otázka, na kterou bychom se měli podívat? Může se to týkat partnerství, protože padlí andělé se zabírají karmickými vztahy. Něco nám tam vyplyne. Benjamin. Padlý anděl Benjamin. Tak se pojďme podívat, co tu máme za informace. My dva jsme se ještě nesetkali, ale známe se velice dlouho. Já jsem ty, ty jsi já. Oba žijeme v jiném světě. Já jsem Aziat, ty jsi Evropan. Mohl bych být zrovna tak Američan a ty Afričan. Píšeme si dopisy, necháváme si vzkazy, ale přesto všechno, co jsme spolu prožili, se teď ode mě odvracíš. Nejsem ti dost dobrý. Už mě nemáš rád. Změnil jsi se. Čekám, že napíšeš a nic. Ani k narozeninám. To já ti vždycky napíšu. Vždy si na tebe vzpomenu. Jednou jsem ti byl docela blízko a ty si to ani necítil. Dělili nás od sebe hranice dvou států. A ani tehdy si nepřijel. Jsem ti zkrátka lhostejný. Co nám říká dále, padlý anděl Benjamin? Po dlouhé době přichází období, kdy je třeba, abyste zrealizovali ve vnějším světě. Abyste se realizovali ve vnějším světě. Není dále možné předstírat, že existuje jen váš vnitřní svět, který je tak zajímavý. Jsou to jen nevyhovující struktury, které se chýlí ke konci, protože nejsou schopné pohybu. A s tím mizí i vztahy, které se dosud jevily jako romantické a v skutku byly. Rozervané duše, které se našly. Vy teď však odhalíte krásu nezávislosti a svobody. Najednou zjistíte, že vše byla pouhá iluze, že přátelství bylo pouze škodlivou závislostí. Žijte, leďte. Užijte si toho. Karta Padlý anděl Benjamin přináší do života mnoho velkých změn týkajících se přátelství. Vydrží jen ta pevná, ostatní byla předivem snů. Zůstane jen to, co má pevný základ. Nebojte se toho, přijdou noví přátelé, ale zatím to není jisté. To je jiný příběh. Pojďme se podívat dál, co všechno ještě padlý anděl Benjamin znamená. Já myslím, že je to docela dobrý pomocník, co říkáte. Klíčová slova, snubní prsteny, takže možná výklad vhodný pro někoho, kdo se hodlá zasnoubit. Naděje, nevěsta, přítel, hořkost, poezie, ticho, večer při svíčkách, smrt.
Pokud se bojíte změny, je to strach ze smrti. Neumíte umřít. Bude pro vás dobrá každá zkušenost s umíráním a znovuzrozením. Uvědomte si, že noční můry, které vás stíhají, jsou jen odrazem katastrofických scénářů, které jste si v mysli vytvořili. Je pravděpodobné, že se zrealizují. Takovou moc jim totiž přikládáte. Přitahujete si takové zkoušky do života svým vyzařováním. Tato karta padá jen silným osobnostem, které dokážou transmutovat svoje síly skrze těžké zkoušky. Dosud jste ale nepochopili. Takže je to u vás hodně o samostatnosti, nezávislosti, svobodě. Když se ještě podíváme z hlediska karmy, jaký karmický uzel vás ovlivňuje, této záležitosti, jakou informaci ještě máme dostat. Vhled, co znamená, že my skutečně máme udělat vhled do vaší záležitosti. Karmický uzel nám nepředává výrazně moc jiných informací. Můžeme se ještě podívat do skript na vhled. Hovoří také o snech a o tom, že zprostředkovává deja vu. Takže v tom jsou si tyto dvě karty hodně podobné. Takže skutečně sny jako takové obsahují určité informace, které se mohou realizovat. No, dobře, oblast nezávislosti, přátelství. To vypadá tady skutečně hodně o, jakoby, že to je o vztazích. No a já se teď podívám tady pomocí automatické kresby, co se ve vás děje. No, ukazuje se tady na energii jakéhosi záměru, který máte nebo který nosíte ve své hlavě. Hodně přemýšlíte, ale zakazujete si určité představy. Přijdou vám, že ty představy, které máte, jsou liché. Takže vlastně se ochuzujete o životní energii s tím spojenou. Vy to tu máte skutečně jenom v poli těch snů. Vlastně si to tím zakazujete. Zakazujete si žít svoji nějakou pravdu. Vy tu máte nějaký sen, něco, co by vás mohlo osvobodit, co by vás mohlo přivést té nezávislosti, ale vlastně si to nechcete dovolit. Že nám to nejde ani potom do šestky, do intuice. Ta energie je tady zablokovaná, takže vám nemůže chodit inspirace. Jakým způsobem to zrealizovat. Takže vaše otázka číslo jedna je jak. Jak udělat to, co leží ve vašem záměru. Jaký by měl být můj další krok? Aha. A to nám začíná rozpouštět tady to, že jo? Tahle jednoduchá otázka. Když si ji budete dostatečně často pokládat, a vynucovat si v podstatě po sobě tu odpověď, tak se vám to otevře. Tak se vám ten kanálek otevře. Nebude moc silný z počátku, ale otevře se vám a začnou vám chodit ty odpovědi. Výborně. Tím se nám trochu také pootevře srdce. Protože tady je vidět takový zahnívání v tom srdci, jakože si tady opečovávám ublížení, že mi život nedává to, co chci. A vrátíme se k tanečníkovi slunce. Tanečník slunce je tady jako taková okrajová karta, která nám to všechno zabarvuje. Takže tanečník slunce říká, že je potřeba být v souladu se sebou, být v souladu s tím, co je nade mnou.
Takže si tady už nebudu hýčkat žádný bolístky a ublížení, že se mi nedaří, že se mi nerealizuje moje vnitřní pravda, jak by mohla, když se neptám po té realizaci. Takže je potřeba ptát se jak a je třeba uctít svoji pravdu. Úcta, primární úcta k sobě samému. Ke svým snům, úcta ke snům. No a můžeme se vrátit samozřejmě k Benjaminovi a k vhledu. Takže je možné, že se vám budou ty věci ozřejmovat. Že vlastně ty sny vám budou vyplavovat všechno, co potřebujete vlastně pro svůj život, co potřebujete žít. Vy se toho budete trochu děsit. Je tady taková zbabělost, která vám zamezuje to žít. A se do toho nechce. No, protože to ohrozí vaši jistotu, že jo? Vaše vnímání reality, jak to máte. Taky v tom hrajou roli členové rodiny, jak by to všechno vzali. Prostě by se přeskládala první čakra, že jo? Finance, práce, rodina, moje zakotvení. No jo, tak jasně. Tadyhle vlastně si to můžete hýčkat, tadyhle si můžete hýčkat svoje ublížení, hlavně jen když se nic nezmění v té realitě. Takže vlastně to zbabělí, co tady je, se týká téhle základní roviny. Like. Takže je tady i zákaz změnit něco ve svém životě. Já hluboce chápu ty obavy, abyste si nemysleli, že vás tady klepu přes prsty. To je vlastně přirozený proces, co se ve vás děje. To, aby nebylo jako, že jsem na vás ošklivý. No, takže se vám to tady takhle jakoby zavírá. Výživa pro tu první čakru jde čistě jenom z vašeho úsilí, z vašich sil. Vy se tím odřezáváte od primární jakoby energie země, matky země. Takže vy pořád vyživujete svoje sny vlastním úsilím a máte dojem, že ani z hůry, ani z důly vám nejde žádná podpora. Takže musíte jít nutně unavený. Vy nemůžete prostě mít pocit, že to všechno jde lehce. To musí být obrovský boj, ten život. To musí být táhnutí valníku s kamenama za sebou. Protože tady vám nepřichází podpora. A vzpomeňte si, co říkal Benjamin. O tom, že vlastně o ní nemáte zájem. Že i když k vám je blízko, energie, inspirace, podpora matky země, tak prostě nejevíte zájem. Vy se budete tadyhle hýčkat, všechny tyhle ty věci. Pojďme se teď podívat znovu ještě do grožňanského mystéria, do vhledu. Čeho se člověk nejvíc bojí? To je otázka pro vás. Čeho se vy nejvíc bojíte? Čeho se nejvíc bojíte? To vás vlastně blokuje. Takže čeho se nejvíc bojíte? Čeho? Na to by nám mohli povědět něco anděle Hvězdného Avalonu, co říkáte. Tak mi to tady tak chodí. Čeho se vy nejvíc bojíte? Třeba to nebude nic velkolepýho, třeba to bude něco obyčejného. Zene Hegel. Přečtěte si to sami. Úcta. Úcta.
úcta. Tvoř svůj vlastní svět, ať tě nepohltí energie dávných časů. Nestaň se zářným příkladem starých obyčejů. Uč se dívat na věci jako zvíře. Ztišení je tvým cílem. Uč se pečovat z milosti, jako andělé hvězdného Avalonu pečují o ostatky draků. Je to velmi vkusně zapsáno, bych řekl, i vzhledem k tomu, že Zenehegiel se týká smrti. Andělé se zde srocují proto, aby se starali o ostatky draků. Takže vy se vlastně nejvíc bojíte smrti. Vy se nejvíc bojíte umírání. Vy se nejvíc bojíte toho, že zemře to, na čem vám tak strašně záleží. Je v tom i ego, že jo? Protože máte tvořit svůj vlastní svět, jinak vás pohltí energie dávných časů, energie vašich starých věcí, vašich starých záležitostí, toho, k čemu se pořád vracíte. Vy se nemáte stát zářivým příkladem starých obyčejů. Vy máte být progresivní. Vy máte jít kupředu. A řešení pro vás je učit se dívat na věci jako zvíře. Kalkuluje zvíře s něčím? Pozorovali jste někdy psa? Zkuste v nadcházejícím období pozorovat zvířata, jak se chovají v různých situacích, jak se dívají. Ztišení je vaším cílem. Zkuste se ztišit. A učte se pečovat z milosti, co znamená, tadyhle je určitý kalkul, který vy musíte nahradit milostí. Je vám to jasnější? Milost je něco, co musíte začít praktikovat. To vám přinese větší úctu k sobě samému. Že ne všechno děláte ze zisku, že ne všechno děláte z vypočítavosti, nebo že vám někdo něco vrátí. Ale je to klíč k vyřešení vaší základní otázky, kterou máte a kterou vy řešíte. To, co vy řešíte, můžete vyřešit pomocí milosti. Zkuste přizvat tuhle tu energii do svého života. Zenehegiel je taky energie zapadajícího slunce. To můžou být okamžiky, kdy se cítíte velmi dobře. Protože to je moment, kdy se spojujete s tou milostí, kdy si uvědomujete, že i váš život je nějakým způsobem požehnaný, že to je zázrak, že tu jste. No, dobrý. Této otázky pomocí tarotu keltských draků. Teď v tuhle chvíli vám dá klid, když přestanete bojovat, když přestanete usilovat o nějaké výsledky. Je důležité, abyste ve svém srdci rozhostili taky energii té úcty milosti
ale víc ve spojení s láskou, s citem. Je tady také čas mluvit o svých snech, co znamená to, co si už nemáte nechávat jenom pro sebe. Máte to začít sdílet. Tím se vám otevřou ty vhledy. Ale vy nemusíte taky vědět, jak se ty věci stanou, nebo jak jich dosáhnete, nebo jak to bude. Vy jenom se postarejte o to, abyste začali sdílet svoje sny. Nebraňte si tady. Vy sami jste si tady největším, řekněme, záškodníkem. Ukazuje se na to, že máte usilovat o spojenectví a ospojovat taky protiklady. Vy si teď už nemůžete dovolit rozdělovat společnost, lidi, situace na černé a bílé. Vy musíte hledat styčné body. A máte být první a má vám to dělat radost. Kdo nabízí spolupráci, kdo nabízí milost, kdo nabízí úctu, i za cenu toho, že ti druzí to pošlapou. Ale vy se musíte postarat o svoji polovinu vztahu. Tak. Pojďme se podívat ještě, co nám k tomu řekne Benjamín. Já jsem tady vzal Grožanské mystérium, ale Benjamín nás zajímá. Já si tím takové shrnutí, že tam potřeba přečíst. Zbavte se všech negativních emocí ve spojení s tímto andělem. Odevzdejte je nebesům. Zbavte se všech závislostí. Staňte se samostatnými. Teprve pak uvidíte, co zbylo ze spojení. Teď to vidět není. Je dost možné, že ze spojení nezbude nic. A to je to, že zmizí ten kalkul. A i to nic je lepší, než zoufalé něco. Spojení lze navázat skrze to bylo a vědomí to je. A to je energie Zene Hegela, staré obyčeje a to, co je, ten progres. Takže nám to tady pěkně zapadá do sebe. Nezapomínejte, že vaše plány vyjdou, když budou ve prospěch všech. Nikoli ve prospěch vašeho malého ega. Tak. Ještě cítím vytáhnout tři kroky. Jaké by měly být vaše tři kroky, abyste se z toho dostali ven. Samozřejmě budu rád, když se vám toto video líbí, když dáte like, když napíšete dolů komentář, jak to s vámi rezonuje, jak budete praktikovat tu milost. Ono někdy pozdílet svoje zkušenosti není od věci. No a pojďme se podívat na tři kroky. Čakra třetího oka, komunikace, emoce. Čakra třetího oka nám říká, je se potřeba soustředit na to, co ti chodí, na tu inspiraci. To znamená, už tady nepředpokládáme, že si to budete blokovat. Komunikace už je odpovědnost za realizaci toho, co vám chodí. My víme z karet, že to máte sdílet, tak o tom hovořte. A emoce, mě tam chodí, nestarejte se o emoce, které to vyvolá. Nestarejte se o to, jak reagují druzí na vaše záležitosti. To není vaše starost. Vaše starost je vaše štěstí. Vaše vnitřní spokojenost. A já mám za to, že s energií úcty a milosti nemůžete nic pokazit. Budu se těšit na viděnou příště. Namaste. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient yuletide carol, fa la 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 la. Thank you.
your passes, fa la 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 la.